Dobrý den, vážení spoluobčané města Příbrami. Do Vltavy se představil, jmenuji se Jiří Novotný a jsem lídr kandidátky Hnutí svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura. Na otázku, proč byste právě měli volit naše hnutí, vám odpovím toto. Naše hnutí je vlastenecké hnutí a naším prvořadým úkolem je bezpečnost našich spoluobčanů. Z toho důvodu v případě, že budeme zvoleni do zastupitelstva, máme v plánu zvýšit počet strážníků městské policie, zvýšit počet bezpečnostních kamer. Dalším naším jedním hlavním bodem je takzvané uranové haldy nechme spát. Je to z jednoho prostého důvodu. Uranová ruda není nic zdravý pro lidský organismus. Domníváme se, že v případě, jakmile do těchto hald zasáhneme, jejich likvidace má údajně trvat 20 až 25 let, tak jak je zvykem v naší republice, do těchto hald, když se jednou šáhne, tak už se to samozřejmě nedokončí, nebo to bude trvat minimálně 50 let a veškerý jedy z té haldy nám půjdou do ovzduší. Samozřejmě jedna z dalších priorit je doprava. Všichni víme, jak doprava v Příbrami kolem od 3 do 4 hodin vypadá. Mluví se tady o určitém obchvatu, přesné parametry mi nejsou známy, ale předpokládám, že když obchvat bude vybudován, bylo by dobré zde postavit záchytné parkoviště, kde lidé z Příbrami a z okolí Příbrami především zaparkují své osobní vozidla. Zde bude vyberovaná autobusová zastávka a lidé poté budou moct vyrazit za prací do Prahy. Tím vlastně dojde k úlevě na parkovištích ve městě, protože, jak mám zjištěno, hromada lidí z Příbrami a z okolí je zaměstnána v Praze, protože v Příbrami je zatím nedostatek pracovních míst, ale snad se to podaří zlepšit. Tyto lidé, co tady zaparkují svoje osobní vozidla, tím vlastně zabírají místo ostatním občanům města Příbram. Dále se chceme zaměřit na výstavbu bytů pro mladé rodiny. Pro mladé rodiny myslím muž a žena a děti. Bylo by to podmíněno tím pracovní morálkou, trestní bezúhonnosti a samozřejmě mít děti. Tyto byty by se neprodávaly, nýbrž by se přidělovaly na dobu určitou, a to s pevně stanoveným nájemným. A proto, vážení spoluobčané, pokud jste se rozhodli, že budete volit naše hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura, budeme jen rádi. Já říkám, naše priority: doprava, sociální cítění a bezpečnost. Přijďte nás podpořit 5. a 6. října. Děkujeme vám.